Dobrý den. Dobrý den. Já jsem dnes navštívila generální štáb armády České republiky, jeho vedení, poradu, kde jsem byla seznámena s mnohými záležitostmi, jak personálními, tak procesními, tak samozřejmě vybavením armády České republiky. Já jsem velmi ráda, že jsme se shodli s vedením generálního štábu armády České republiky na několika prioritách, které bych zde chtěla zmínit. Mou prioritou jsou vojáci. Jsou to samotní vojáci, je to vybavení, je to jejich výzbroj, je to jejich výstroj. Chci, aby měli dobré boty, chci, aby měli všechno, co potřebují ke své činnosti, k výkonu služby vůči obraně státu, našeho státu České republiky. Samozřejmě mezi další priority patří vybavení technikou armády České republiky, což se týká těch velkých zakázek, kde teď stojím před rozhodnutím k jejich podpisu, ať už se to týká například radiolokátorů MADR nebo nákup víceúčelových vrtulníků a další zakázky. My jsme se bavili i s celým vedením, to znamená generály generálního štábu armády České republiky, o například navýšení počtu vojáků v určitých jednotlivých útvarech armády České republiky a podobně. Mým cílem je určitě, abychom navyšovali aktivní zálohy. Ten cíl 5000 členů zástupců aktivní záloh do roku 2025 je hezký, ale já bych jej chtěla stihnout možná už i do roku 2020. Myslím si, že to je reálné, že ten zájem opravdu o armádu České republiky je. A dalším cílem, na kterým jsme se shodli, je určitě rekrutace, to znamená nábor vojáků do služby armády České republiky. Já bych chtěla obsadit 30 000 míst armády České republiky také trochu dříve, než je původně plánováno, a já doufám, že veškeré mé kroky, které budu činit v pozici ministryně obrany, tak k tomu povedou. A chtěla bych i vaším prostřednictvím vyzvat občany České republiky, aby se nebáli a aby začali mít opravdu velký zájem o armádu České republiky. Máme co nabídnout. Já bych také chtěla poděkovat náčelníkovi generálního štábu armády České republiky za představení vedení generálního štábu armády České republiky a samozřejmě za veškeré prezentace, se kterými jsem byla seznámena. Mimo to dodávám, že jsem byla seznámena i se všemi pravomocemi ministra obrany podle Ústavy České republiky, se kterými budu nakládat velmi odpovědně a velmi zodpovědně. Děkuji. Já děkuji a předávám slovo náčelníku generálního štábu panu Bočvářovi. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem strašně rád, že paní ministryně navštívila generální štáb těsně po svém nástupu do funkce. O čem jsme hovořili, paní ministryně již zde sdělila. Já jsem se snažil vysvětlit, jakým způsobem pokračujeme v náboru lidí, jakým způsobem chceme navrhnout některé opatření pro rekrutaci jak vojáků do přímého náboru, tak aktivních záloh. Pochopitelně jsme hovořili o modernizačních projektech, hovořili jsme o zahraničních misích, o možném navýšení počtu vojáků v zahraničních misích a dále paní ministryně byla seznámena se svými pravomocemi, které vyplývají z funkce ministra obrany.